stopy, fakta, tajemství. Dávné příběhy a nová pátrání Stanislava Motla. Lucerna Story. Štěpánská ulice v Praze. Teď odpoledne, jako ostatně každý den, je plná aut a spěchajících lidí. Je to vlastně náš dnešní úděl. Žijeme čím dál rychleji, ve stresu. Málo koho dnes napadne v tom věčném schonu a letu zastavit se například před jednou z pasáží paláce Lucerna. Zastavit se a třeba si trochu zapřemýšlet. Tahle pasáž je totiž jedním z vchodů do jedinečného světa. Je to vlastně město ve městě. V srdce Prahy. Místa, která pamatují nejslavnější osobnosti od nás, ale i ze zahraničí. Chrám, který svého času navštěvovali ty nejzářivější filmové hvězdy. Adinou Mandlovou, Natašou Golovou a Lídou Bárovou počínaje a Vlastou Buriánem, Hugo Haasem, Oldřichem Novým či R.A. Dvorským konče. Ti lidé tu prožívali své lásky, ale třeba také velká osobní dramata. Co všechno Lucerna a její genius loci asi pamatuje a jaká tajemství ještě skrývá. Procházím nyní pasáží ze Štěpánské ulice. Po pravé ruce mám kávovarnu. Nad ní je módní salon. Záhy už jdu po schodech dolů, do Lucerna baru, do někdejšího slavného filmového klubu. Do míst, která byla už koncem 20. let minulého století vybavena na svou dobu nevídanou technikou. Například pohyblivým pódiem. Důmyslné zařízení dokázalo toto pódium zvednout do výše 120 cm a naopak ho dokázalo spustit až 70 cm pod úroveň podlahy. Chodili sem herci, filmoví pracovníci a často tu býval i muž, který se stal duší kabaretu, které se tehdy v paláci Lucerna odehrávaly. František Spurný. Několik let před svou smrtí, koncem 70. let minulého století, poodhalil některá tajemství pražské Lucerny. To když například vzpomínal i na vypjatou dobu, která se v Lucerně začala odehrávat ve druhé polovině 30. let. Předtím, před touto okupací, jsem převzal v Lucerně jako mladíčký chlapec velký sál a dělal jsem kabarety. České Spurného kabarety v Lucerně, který mě vynesl tehdy jméno krála českého kabaretu. Neměl jsem rád kabaret, neměl jsem rád tento druh zábavy, ale viděl jsem, že tehdy blížící se nebezpečí německého obsazení, jakož i pozdějiš před sovětským obsazením, velkou práci dělala propagace písničkou a slovem. František Spurný byl pokračovatelem svého otce, Bedřicha Spurného, novináře, hudebního kritika, muže, který organizoval první zahraniční zájezdy České filharmonie. Byl to on, kdo v Lucerně začínal s uměleckými programy. A byl to rovněž on, kdo sem přivedl spoustu zajímavých herců a hudebníků. Lucerna tyto lidi přímo přitahovala. To ostatně potvrzuje i architekt Zdeněk Lukeš. Sešli jsme se, jak také jinak, v kavárně Lucerna v prvním patře. No tak já myslím, že to přitahovalo obecně intelektuály, že jo, protože oni milují kavárny a bary a prostředí, kde se mohou scházet. Opak v těch bytech, které tady v Lucerně byly, nebylo těch sice mnoho, ale byly tady krásné byty samozřejmě, tak bydleli také různé zajímavé osobnosti. Eliška Junková třeba. Například. Takže to všechno vytvářelo zvláštní atmosféru a jak říkám, ten svět sám pro sebe. Konec konců moje máma byla sochařka, měla ateliér v paláci Alfa, tady kousek odtud. Já jsem tam jako malý kluk za ní chodil a jsem říkal pražský Manhattan. Stavba tohoto pražského Manhattanu začala v roce 1907.
Lucerna nese například i podpisy slavného architekta Polívky či geniálního konstruktéra, inženýra Stanislava Bechyně. Avšak iniciátorem a duchovním otcem paláce byl stavitel inženýr Václav Havel. Odborník i vizionář, který se tehdy rozhodl vybudovat zcela ojedinělý labyrint plný pasáží, obchodů, restaurací, barů či prodejen. Jeho syn Václav Mária Havel, otec pozdějšího prezidenta Václava Havla, o stavbě paláce Lucerna obsáhle psal ve své knize Mé vzpomínky. Lucerna byla první otcovou stavbou ve 20. století, při níž ve fasádě opustil secesní styl. Z období secese však zachoval velikost a dělení oken, výšku a velikost místností, některé sádrové vlysy a ozdoby. Bylo to patrné zejména na vnitřní výzdobě divadelního sálu, později biografu a podzemního sálu pro kabaret. Zajímavé rovněž je, jak vlastně vznikl název Lucerna. Václav Maria Havel napsal: pamatuji se, že tehdy ani ne jako desetiletý kluk, otci bylo 45, jsem se zájmem sledoval, jak můj otec kreslí plány, pokuřuje přitom Viržinko nebo Trabuko a konzultuje nákresy s mou matkou. Když jeho projekt byl dokončen, ukázal matce návrh fasády do Vodičkovy ulice. Jakmile jej uviděla, prohlásila, že je to jako velká Lucerna. Otec ihned na tuto poznámku reagoval tím, že řekl: to by byl dobrý název pro celý dům. Je to slovo české, které však dobře může vyslovovat i cizinec. Tak vznikl název Lucerna. Po konzultaci s akademickým sochařem Václavem Prokopem byl ihned vkomponován otcovou technickou kanceláří do štítu budovy, kde je v kamenině jasně viditelný dodnes. Toto se událo na konci roku 1906 nebo začátkem roku 1907. Palác Lucerna s prvky doznívající secese a nastupujícího modernismu vznikal ve třech stavebních etapách. Úplně první vyrostl dům při Vodičkově ulici a také dnešní kino. Ta třetí etapa začala v roce 1914 a velmi utrpěla vypuknutím první světové války. Vybudováno bylo křídlo do Štěpánské ulice spolu s Patrovou pasáží a velkým sálem. Ve 20. letech pak byly pasáže objektu propojeny se sousedními objekty a domem u Nováků. V roce 1914 tu začal rovněž pracovat coby student stavebního inženýrství Václav Mária Havel. V knize Mé vzpomínky se vrací rovněž k některým technickým unikátům stavby. Tady je jeden z příkladů. Také budova nad velkým sálem byla a je dosud konstrukčně jedinečná. Při její stavbě byly tam časté exkurze techniků, byla i filmována a profesor Stanislav Bechyně ji popsal ve zvláštní technické publikaci. Ve střední části budovy nad velkým sálem je to železobetonová rámová konstrukce, neobvyklá tím, že průvlaky jsou nad sebou ob dvě patra, tak, aby jedno patro na nich leželo a druhé bylo na nich zavěšeno. Tato konstrukce nezatěžovala příliš strop velkého sálu. Železobetonová rámová konstrukce umožnila v postranních křídlech nové budovy vytvořit poměrně prostorné místnosti. V prvním patře to byl mramorový sál, kde paní Šinglarská zahájila svoji školu moderních tanců. Střecha budovy nad velkým sálem byla rovná, tehdy v Praze neobvyklá. To, že střecha byla rovná, mělo svůj pozoruhodný účel. Vyprávěl mi o tom v kavárně Lucerna architekt Zdeněk Lukeš. Tam byla vyhlídková terasa s kavárnou, zase to bylo společensky velmi populární místo, kde se scházely různé známé osobnosti, třeba spojené s filmem a podobně. Působí to tam velmi romanticky samozřejmě a bylo by skvělé, kdyby se tohleto podařilo obnovit, protože žádný palác v centru Prahy něco tak zajímavého nemá. Václav Mária Havel o využití teras nad Lucernou napsal: tyto terasy měly 4 stupně propojené vnějšími betonovými schodišti se zábradlím a betonovými květinovými truhlíky. Původně měly terasy sloužit jako vyhlídková kavárna nebo ke společenským událostem. Pobyt tam byl ale znepříjemňován množstvím sazí. Byly však častěji využívány tehdejšími filmaři a stavěny tam různé scény němého filmu. Inženýr Václav Havel, který v minulosti projel velký kus světa,
byl plný často i na svou dobu velmi neotřelých nápadů. Prosadil například, aby to byla i japonská čajovna, kde obsluhovali pravé japonské gejši. Dokonce, věřte nebo ne, chtěl v Lucerně vybudovat ledovou plochu. Václav Maria Havel o tom ve své knize vzpomínal. Z doby před rokem 1913, tedy před první světovou válkou, existuje otcem podrobně tuškou prokreslený plán velkého podzemního sálu, tvořícího součást budoucí dostavby Lucerny. Měl to být sál víceúčelový, avšak vybavený zařízením pro ledovou plochu. Jak si pamatuji, zalíbil se otci berlínský Ice Palace, pomýšlel na zařízení něčeho podobného v Lucerně. Otevřené kluziště zimní, umělé, to je polévané, bylo vlastně prvním otcovým podnikem v Praze. Asi v roce 1912 mě jednou vzal otec sebou do Vídně, kam se jel podívat na strojní zařízení umělého kluziště, tehdy tam nezastřešeného. Avšak v tomto úmyslu mu světová válka udělala škrt přes rozpočet. I tak se Palác Lucerna stal nejenom pro Prahu, ale pro celou zemi něčím zcela ojedinělým. Potvrzuje to ostatně i architekt Zdeněk Lukeš. Výjimečný je v tom, že on vlastně vytváří takový labirint, nebo by se říct uprostřed města, který je protkaný pasážemi a ty pasáže navazují na pasáže těch sousedních domů, tady v tomhle případě třeba Paláce Hvězda, a vytváří takový svět sám pro sebe, takové město ve městě. Pak je výjimečný v tom, že je vlastně polifunkční. To byla snaha těsně před první světovou válkou, podporovaná městem, stavět domy, které slouží různým účelům. Jednak tedy k bydlení, protože vždycky tam museli být nějaké byty, ale také třeba zábavě, byly tam obchody, kina, restaurace, bary, nebo tady v případě Lucerny velký společenský sál, dokonce v některých případech i střecha, to je právě i případ Lucerny. Takže tahle ta mnohafunkčnost té budovy je tedy sice typická pro tohle období Prahy, ale myslím, že Lucerně se to podařilo nejvíc. Do Lucerny chodili všichni ti, kteří v kultuře a umění něco znamenali. Lidé sem chodili i na opery, na činoherní představení a samozřejmě na kabarety. Tleskali, smáli se a bavili se. Ovšem od poloviny 30. let to už byli majiteli Lucerny jednak vzpomínaný Václav Maria Havel a rovněž i jeho bratr, už tehdy slavný filmový producent Miloš Havel, jako by se i v Lucerně vznášelo cosi slověstného. Něco, co přicházelo ze sousedního nacistického Německa. František Spurný vzpomínal. Napadali jsme Hitlera, napadali jsme Německo. A tak jsem byl jednou volán k policejnímu prezidentovi, kde jeho zástupce vládní rada doktor Huber mi řekl: pane Spurný, vy děláte provokační kabarety, to nejsou kabarety, to je štvaní proti Němcům. A my je máme za hranicemi a za chvíli sem přijdou. A já jsem tehdy řekl: pane vládní rado, vy mě zakazujete být Čechem? A tehdy v loži byl pozdější náš vyslanec, tedy německý vyslanec u nás, Eisenhower, a již tehdy si nechal zapsat moje jméno, že jsem nějaký divný. Jsou tomu již 2 roky, kdy jsem do někdejšího Lucerna baru vzal doktora práv Viléma Prunera. Nešli jsme sem náhodou. Pan doktor Pruner byl nejenom excelentní právník, ale svého času také manažer Karla Gotta a ještě předtím filmový herec, který si chtěl zahrát i v několika filmech zlaté éry Barandova. Wilhelm Pruner, který zemřel v roce 2010 ve svých 94 letech, byl jedním z posledních pamětníků zlaté éry Lucerny. Vyprávěl mi například o tom, jak tu v roce 1937 tančil s tehdejší mis Československa a zároveň francouzského města Nice Marii Drahovzalovou. A tančili temperamentní latinsko-americký tanec Tango Argentino. Pan doktor Pruner mi vyprávěl. A to, když jsme tam zatančili v Lucerně, tak všechny páry šly kolem a tleskali nám. A nahoře na balkóně krajový stůl měl Miloš Havel trvale pro sebe a tam u něj seděli někdy Adina Mandlová a tentokrát tam seděl Hugo Haas. A oni za mnou při druhém tanci přišli a Miloš s tím Haasem a povídal: Haas, poslouchejte, mladý, my točíme ráno film s prýma holkama, jejich 20, děvčata, nedejte se, ale onemocněl nám herec,
Potřebovali bychom vás, abyste byl v 6:30 před Lucernou ve Štěpánský. A tak se student práv Vilém Pruner objevil ve filmu v roli malíře, do kterého se zakouká Adina Mandlová. A bylo mu souzeno, aby ještě natočil 25 filmů a další 4 filmy televizní. Divákům se měl vlít do paměti, například ve filmu Cesta do hlubin Študákovy duše, kdy v roli studenta Pošusty zmlátí Ladislava Peška, co by spolužáka Kulíka. O Lucernabaru pan doktor Pruner vyprávěl. V tom Lucernabaru se žilo společensky. To nebylo, že šel někdo do baru jako do baru. Ten R.A. Dvorský tam hrál elegantně k tanci, takže se tam tančilo. Vyhlášený tanečník Vilém Pruner měl v Lucerně možnost tančit také s jistou ženou, jejíž muž diplomat byl zrovna na nějaké zahraniční cestě. Ona dáma se jmenovala příjmením Korbelová a měla dceru Madlenku, pozdější Madeleine Albrightovou. Byla to moc milá dáma, všecko, ale jako to bylo, jak se říkalo, ve vší počestnosti. Pátrání Stanislava Motla pokračuje. Už se blížil podzim 1938. V lidech bylo ještě odhodlání, že se budou proti německému nebezpečí bránit. Mnozí umělci je v tom podporovali. Byl to zejména písničkář Karel Hašler. František Spurný vyprávěl. Tež tehdy účinkoval Karel Hašler v Lucerně. Večer to byl pro Československou armádu. Hašler zpíval své písničky tak, že vojáci řádili, vstali, zpívali, házeli opasky. A i tehdy pan doktor Eisenhower, pozdější zástupce německého hitlerovského ministra zahraničí věcí von Papena, řekl, kdo je ten pan Hašler, poznamenejte mi ho, ten je nebezpečný, neboť vidíte, co dělá s armádou. Události, které následovaly, jsou známy. Potupný Mnichov, následná okupace naší země. V Lucerně se však stále hraje a zpívá. Lidé chtějí zapomenout. Odehrávají se tu i slavná sportovní utkání, například v boxu, v zápase. V té době jsem začíná chodit, ještě jako malý kluk, pozdější herec a režisér Oleg Rajf. Když jsme se před časem potkali právě v Lucerně, nedokázal v místech, která, jak přiznal, na něho stále dýchají dávným tajemstvím, ukryt dojetí. Tady se odbývaly skutečně krásná setkání s velikány naší operní tvorby, činoherní, filmové. Tady jsem zažil mnoho těch svátků, radosti, které nám byly umožněny v době protektorátu Böhmen und Mähren. Oni tady ty stěny nezradili a ani ten, který tomu vdechl určitý dramaturgický čin, to byl pan František Spurný. Nikdy nezapomenu na ty herce tady, kteří bavili český národ v době, kdy to bylo velmi těžké, kdy tady účinkoval slavný Vlasta Burian, Ferenc Futurista, Adina Mandlová, Lída Bárová a tý světový dramatický tvorby, která nebyla možná uskutečnit na jevišti Národního divadla nebo kteréhokoliv divadla, tak tady ti zpěváci Eduard Haken, Beno Blachut, paní Tauberová, paní Krásová rozdávali svými velkými uměleckými rozsahy radost. Oleg Rajf vzpomínal také na dnes již legendární vystoupení Vlasty Buriana v roce 1942. Slavný komik přišel na pódium coby zápasník, přičemž jeho soupeřem byla židle. No to byla ekvilibristika. On použil všech řecko-římských zápasů. Chvatu. Nelson všechny na té židli. Ta židle praskala. Čím víc praskala, čím víc jí tiskl na zem. Ty vydával zvuky, že za to židli i za sebe, jo. To vám byla taková legrace, když to člověk viděl, já jsem řval jako chlapec, tam kolem mě taky, víte, ty lidi. A on tu židli doslova teda umlátil, no potom to prasko, jo, že tam ležela už rozložená, ten Burian se zvedl, tam všech si a koulil očima, víte, koulil očima, jo, Lucerna řvala. Ten zápas trval ani ne 10 minut, ale Burian v něm prostě prokázal nezlomnou sílu improvizace herce,
Mám z toho program ještě doma a to si uchovávám. Rovněž i Olegu Rajfovi odstartoval Lucerna svým způsobem další filmovou i divadelní kariéru. Jako 12letý byl v roce 1940 vybrán do filmu Preludium. Brzy následoval snímek Kluci na řece a pak další filmy. A dodnes, když si vybavuje zlaté časy Lucerny, vzpomíná také na Františka Spurného. Tento krasavec vypadal jako americký herec Claire Gable, vysoký, černoasý, knírek pod tím. První manžel Ivety Simonovy, který uvedl na tu cestu budoucí, která prostě pro ní znamenala slávu. A byl to znamenitý promotér a znamenitý dramaturg. On tady Lucernu držel za válku. Válka pokračovala. Heidrichiáda, popravy. Nacistické běsnění zasáhlo i některé herce a filmové pracovníky. Vzpomínaný Karel Haschler umírá v koncentračním táboře Mauthausen. Před popravči četou končí oblíbená herečka Anna Letenská. V Lucerně mezi herci se stále častěji objevují nacističtí pohlaváři. Václav Maria Havel v knize Mé vzpomínky o tomto období napsal. Nejvíce se změnil restaurant Lucerna Bar. Na přání úřadu protektora z iniciativy pana přes kulturu inženýra Cankla, sudeckého Němce majícího mimořádný zájem o náš film, bylo toto prostředí určené pro film klub. Z okruhu mocipánů tam docházelo jen několik vlivných osob. Byla však různými způsoby vyžadována docházka českých filmových umělců a pracovníků. Podle vzpomínek pamětníků filmový klub navštěvovali mnozí vlivní nacisté, včetně obzvláště nebezpečných příslušníků gestapa. Sbírali tu informace. Oleg Rajf mi vyprávěl. Ale byli tady i nacističtí důstojníci. Ale tady nedocházelo k žádným nějakým střetům, víte, aby se tady vedli nějaký diskuze. Možná, že tady prostě někdo s někým měl nějaké pikle, ale to jsou ty verze Agent A54. To je nádherný téma, ještě doposud není zcela otevřený, který spolupracoval s českými lidmi. To byl agent obrovského ražení, který sem chodil taky. Tuto informaci mi svého času potvrdila rovněž i Lída Bárová. Nešlo o nikoho jiného, než o Pola Timela, vlivného příslušníka nacistického Abwehru, který však spolupracoval s československou rozvědkou. Často se pohyboval i ve společnosti spolumajitel Lucerny, filmového producenta Miloše Havla. Timl, kterého tu znali jako doktora Holma, byl však prozrazen a před koncem války popraven v malé pevnosti Terezín. Tehdy v době protektorátu byli herci a filmoví pracovníci lezdy pod velkým tlakem. Tomuto tlaku čelili různě. Někteří opravdu kolaborovali, jiní chtěli jen tak přežít. Avšak po válce dostali nálepky, jak už to tak u nás bývá v dobách dějinných zvratů, i nevinní. Známe jsou případy Vlasty Buriana, Zdeňka Štěpánka, také třeba Adiny Mandlové, Nataši Golové, Lidy Bárové a dalších. Pak přišel únor 1948. Profesní likvidaci zažil, kromě Václava Maria Havla, také jeho bratr Miloš Havel, přestože za války pomohl spoustě filmových pracovníků, včetně komunistů. V pomyslném mlýně se ocitl rovněž František Spurný. Režisér Oleg Rajf vzpomínal. Po revoluci ho nakopli jako Miloše Havla a on neměl zaměstnání. A víte, kdo si ho vzal? Komunista, který se vrátil z koncentračního táboru. E.F. Burian, režisér, ředitel, protože nemohl to divadlo na Poříčí dát dohromady. Nechodili tam lidi. A ten Spurný tam přišel a zvedl mu návštěvu asi o 80%. Takovej to byl machr. A i to se potom nakonec zbavili. No. Co si jako, jak je možný, že takovýhle lidi, kteří dávají kulturu za války, oni prostě to spacifikovali záměrnou záští. Miloš Havel skončí nakonec v emigraci. Jeho bratr, Václav Mária Havel, se stane ve své zemi občanem druhé kategorie. František Spurný prožije ještě svůj comeback, to když do zestátněné Lucerny dokáže přivést například Louise Armstronga či Elu Fitzgeraldovou. V roce 1977 pomůže v Lucerně zorganizovat dnes již legendárně vystoupení Jana Wericha a brzy na to zemře. Až do konce svých dnů nepřestane vzpomínat na zlatou éru Lucerny. Zlatá éra Lucerny. Tahle doba
stále ještě skrývá, jak už bylo řečeno, řadu tajemství. A tajemství vůbec největší, proč se tu tenkrát lidi cítili tak dobře, co je do Lucerny stále tak přitahovalo. Ptal jsem se na to i pana doktora Viléma Prunera. Za první lidi k sobě byli hrozně hodní. Tam se nestalo, že by byl nějaký incident hrubosti nebo něco takového, že jo. A samozřejmě, když to dělal Miloš Havel, tak tam byla smetánka, nemyslím bohatství, kumštýřů smetánka. Já jsem přišel do tohoto světa a velice vlídně jsem byl přijat. Takže dávno zapomenuté hodnoty, slušnost, noblesa, možná i vzájemná ohleduplnost. Je vůbec šance v dnešní tolik dravé, často sobecké a hlavně nemilosrdné době, aby se něco takového ještě někdy vrátilo? Opouštím Lucernu. Jednou z pasáží se vracím směrem do Vodičkovy ulice. Nechci myslet na současné problémy Lucerny, ať již majetkové či technické. Nechci zrovna teď vnímat neúprostný zub času, který se čím dál patrněji podepisuje na některých zdejších objektech. Raději myslím na stavitele Václava Havla, na architekta Stanislava Bechyněho, na dramaturga Františka Spurného. V duchu si vybavuji noblesního R.A. Dvorského v bílém smokingu a s knírkem pod nosem, jak ho známe z dobových filmů, který tu hrával se svým orchestrem. Myslím na spoustu dalších lidí, známých i méně známých. A je mi trochu smutno, jak rád bych tu dávnou zlatou éru Lucerny vrátil třeba jen na chvíli zpátky. Odcházím, ale duch Lucerny, tento genius loci, tu zůstává, abychom se k němu mohli kdykoliv vracet, dívat se kolem sebe a vzpomínat.